Dobrý den, vítejte u dalšího bonusového dílu Události Luďka Staňka. Dámy a pánové, já si potřebuji něco odbít a předem se vám za to omlouvám. Jsme stále uprostřed pandemie covidu. Konec se zdá být nejasný a v nedohlednu. Ale Dominik Dabrovský, náš korespondent, mě už několik týdnů otravuje s tím, že bychom se měli pobavit o jejím začátku. A tak dnes těm jeho konspiracím dám velice limitovaný prostor, aby se, jak se říká, Polák nažral a show zůstala celá. Takže, Dominiku, o čem se dnes přesně chceš bavit? Všichni přece víme, že pandemie začala v listopadu 2019, když si nejmenovaný Číňan na tržišti ve Wuhanu udělal M15 nějakýho infikovaného netopejra, ne? Luďku, to právě vůbec není tak jasné. Mám tady informace, které rozporují jak čas, tak zdroj celé pandemie. Jo? Tak pojď. Dobře, začneme s časovým rámcem. Oficiální teorii o prvním nakaženém člověku někdy v listopadu rozporuje hned několik indicí. První z nich jsou satelitní snímky Wuhanu, pocházející z předcházejících měsíců, už z předcházejících před listopadem. Na nich je patrná zvýšená aktivita wuhanských nemocnic, primárně v masivním nárůstu počtu sanitek a dalších aut převážejících nové pacienty. Což nasvědčuje tomu, že se objevil nový rozšířený důvod pro jejich hospitalizaci, jako třeba... Ale prosím tě, to nasvědčuje kulovýmu. Může to znamenat klidně to, že se ten rok prostě v Číně prodalo víc aut? Nebo že se ve Wuhanu ten rok povolilo lidem s nižším sociálním skóre udělat si řidičák? Tyhle centrálně řízený režimy jsou plný anomálí, že jo? Z toho nemůžeš vyvozovat žádný závěry. Dobře, tak co tohle? Čínská provincie Chupei, což je ta, ve které město Wuhan leží, masivně skupovala PCR testy už půl roku před začátkem pandemie. Haló, baví vás to? Baví vás to? A víte, že tohle to je jenom kousek celého videa? Na celý video se už teď můžete podívat na MOL TV. Odkaz vám nechám dole v popisku. Můžete tam i teď, nebo až to tady dokoukáte. Já tam každopádně budu celou dobu, protože já umím být tam i tady. V roce 2019 za ně utratili v přepočtu 228 milionů korun, což je o polovinu víc než za rok předešlý. No a? No, nezní to trochu podezřele? Začali se připravovat na masivní testování měsíce před oficiálním začátkem pandemie? Mně to přijde normální. Chodil jsi do skautu? Já ne. Ale víš, jaký je jejich heslo? Buď připraven. A? A Číňané jsou takový národ skautů, že jo? Minimálně průměrnou výškou. Takže se začali připravovat na možnosti apokalypsy o něco dřív. No, ale to přece nemusí vůbec nic znamenat. Dobře, mám tady něco dalšího. Pane bože! V říjnu ve Wuhanu probíhaly světové armádní hry. Mezinárodní soutěž, které se účastnili sportovci z mnoha zemí. A jsou zprávy o tom, že už tam se koronavirus začal šířit a klátit sportovce. Poslechni si například, jak italský armádní šermíř Matteo Tagliariol stejně tak mnoho dalších členů ostatních delegací. Prozradil listu La Gazzetta del Sport Tagliariol, který ve Wuhanu vyhrál zlato. Mnozí měli horečku, i když nevysokou. Onemocnilo tolik lidí, že na ošetřovně už nebyl skoro ani aspirin. Co říkáš na tohle, Luďku? No a co to má být za důkaz, prosím tě? No tak sportovci cizích zemí prostě nebyli zvyklí na čínský ovzduší a tak je to na pár dní skolilo. Viděl jsi někdy, jak vypadá smog v Pekingu? Vedle toho jsou plíce normálního člověka i rády za nějaký koronavirus nebo zápal. Tohle je jenom další blbost, která vůbec nic nedokazuje. Teď píšou, že sám ten týpek tam vyhrál zlato. Se prostě za chvíli rozdejchal a bylo to v cajku. No, tímhle bych to celý uzavřel. Co? Ne, počkej, tohle vše se zatím týkalo vzniku pandemie. Ještě se musíme pobavit o místě původu.
Původní teorie o hamburgeru z netopíra na tržišti totiž přestává být uvěřitelná a spíš to vypadá na únik. Dost. Jestli řekneš slovo laboratoř, máš okamžitě padáka. Já jsem těm tvým ptákovinám už věnoval příliš moc času. Běž radši plhoňům udělat svačinu. Dámy a pánové, omlouvám se, tohle byl celý takový úlet ve stylu Act X nebo Věřte, nevěřte. Slibuji, že v našem programu o ničem takovém už nikdy neuslyšíte. Počkejte, tohle ještě není všechno. Máme toho tady pro vás ještě spoustu, třeba tyhle videa, a nebo tohle video, který jste koukali celý. Dívejte se na MOL TV, odkaz najdete dole v popisku a vyražte tam je toho mraky, že jo?